Ahoj, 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 hlásí se vám Píta a jeho Takoma. Jedná se o model Axial SX10 Honcho RTR, které bylo pořízeno v srpnu roku 2011. Toto auto najezdilo kolem 1000 km a bylo na něm uděláno přes 1000 úkonů. Dnes si povíme o třetí přestavbě, tudíž Takoma 3. Vznikla po velkém kraši v Rakousku, kdy se auto zřítilo ze 150-metrového prudkého kamenitého srázu dolů a bylo totálně zdevastované na hadry. Oprava trvala 2 měsíce, ale výsledek stojí za to. Vylezlo krásný nový auto s plnou vylepšeními, absence sponek, karoserie je přichycená zevnitř krásně k šasí, jednoduše, o tom si ukážem a o všech vychytávkách v dalších záběrech. Teď si ukážeme tedy, jak sundat karoserii. Je tam takový do profilu vyříznutý plech, kde jsem dole vohnul zobáček, aby se na to dalo mačkat. Stačí máčknout a karoserie se oddělí od šasí. Tak jdeme na to. Takže takhle jednoduše stačí zmáčknout. Karoserie odskočí od zámku na šasí a to je celý můj jednoduchý systém, jak sundat karoserii a nasadit bez pomocí jediné spongy. Na sestavení se podíváme později v průběhu videa. Teď se podíváme na šasí a podvozek Toyoty. Z původního podvozku už nezbylo vůbec nic, krom 2 bočních hlavních rámů. Všechny díly byly vyměněny za aludíly a nárazníky a nášlapy dány do železa. Takže na celém šasí nenajdete jediný plastový díl. Koukneme se na motor, takže podvozek pohání motor HPI GT 550 s pastorkem o 14 zubech. Tato kombinace je dobrá v tom, že motor dokáže při pomalých otáčkách mít velký kroutící moment a při plném plynu docela velkou dostatečnou rychlost v terénu. Vylepšil jsem i silembloky držáků tlumičů, tím, že jsem dovnitř dal pouzdra z těchto zřízení. Na kraji gumičky, tím pádem má tlumič volný pohyb, šrouby je dotažený úplně natvrdo k můstkům a nebrání vůbec v ničem pohybu celého tlumiče s nápravou. Na autě používám olejové tlumiče G-Mate PiGiShock 103 mm, tentokrát jsem dal měkčí pružinky a pístky se 4 dírkama, nápravy tím pádem reagují hrozně rychle, auto se v terénu krásně převaluje a celkově tlumiče mají výborné jízdní vlastnosti. Novinkou Takomy 3 je tento dotykový kontakt vyrobený z PSH desek, který pohání osvětlení karoserie a mikroservo, které pohání volant řidiče. Celé to je odpružené na 2 bočních pružinkách a každý kontakt uvnitř je zvlášť na jedné pružince. Je to kvůli tomu, aby při nasazení kastle si protikus našel své místečko a při skrutu celé karoserie za jízdy nedocházelo k provlikávání světýlek. Celý tento kontakt lze velice pohodlně odpojit a sundat. Osvětlení je tvořeno ze 2 trubičkových milimetrových konektorů a další vývod vede do rozdvojky serva od regulátoru. V případě nouze stačí odpojit konektory a napojit na konektory uložené v karoserii, které jsou tam také zdablované. Zde je hlavní klíčový díl a to je zámek karoserie, díky němu už nepotřebujeme sponky. Je to hliníkový plech, ohlí do U-profilu, přišroubovaný ke spodku rámu a přitahovaný kloboučnickou gumičkou k sobě. Do čeho zapadá a jak to funguje, si ukážeme později. Mezitím vám ukážu svůj montážní stojánek na model. Mnozí z internetu ho znají, občas byly dotazy, jak ho vyrobit. Tak tady je takový v krátkosti tip. Jsou to krát 3 alu trubičky, 3 závitové tyče, 4 profily z hliníku a nahoru prkínka kvůli oděrům nášlapům. To všechno stáhnou matičkami a stojánek je hotový. Takto jednoduše se na něj usadí model a dá se s ním krásně manipulovat. Stojánek lze takhle šikovně nachlápět a díky tomu je částečný přístup z obou stran. Ze spod, kdy se může udělat kontrola dotaženosti všech šroubů, či kontrola namotání trávy, vyčištění. Zde je plný přístup z druhé strany
Výhoda stojánku je, že po připojení baterie může člověk na stole testovat pohon kol a serva a nemá strach, že ujede. Největší výhodou stojánku je, že se dá model otočit úplně opačně, protože v této poloze ho využívám nejčastěji. Zde si můžeme povšimnout další novinku Takomi 3 a to jsou brzdové kotouče s brzdovými třmeny. Od sestavení auta už proběhlo pár jízd, takže už jsou vidět nějaké šrámy. Tady si můžeme podívat na zadní naviják, který je uložen pod nárazníkem. A přední nápravu, tam má těhlice od slika a prostřední pancíř z kusu vystřiženého jedničkového plechu. Plech se osvědčil hodně, protože bez něj už jsem prodřel 2 nápravy. Podíváme se na řízení. Celé řízení je od slika MS technologii a umožňuje takto velký raid. Splňuje vlastně i Ackermannův zákon, kdy vnitřní kolo má točit víc než to vnější do zatáčky. Při prodloužení pách těhlic je nutnost silnějšího serva. Moje obstarává 36 kg. Uvnitř předních náprav se nachází pevnostní kardanové poloosy také od slika, s tím jsem velmi spokojený. Po dlouhé době užívání nemají zatím žádné vůle a umožňují krásně hladký a volný chod při plném rajdu. Těhlice jsou namontované již něco přes rok. Neprojevují zatím žádné vůle, ložiska uvnitř jdou krásně hladce, plynulé, kuličky nějak nedrhnou, takže vše v pořádku. Jediné, co se muselo, bylo prodloužení páky serva o 9 mm, aby byl využit maximální potenciál celého setu řízení. Vývoj tohoto řízení měly dětské nemoci a stávalo se, že pajtlalo při plném rajdu jedno kolo, slik vymyslel tyto prodlužky páky těhlic, od té doby je klid. O přenos točivého momentu z rozvodovky do náprav se starají kardany také od slika, který převzal výrobu Notiro, kardany perfektní, nemám k ním co vytknout. Na zadní nápravě si můžeme všimnout držák 3-linku, který měl dřív hrozné vůle, teďka to mám 2 roky. Dal jsem tam menší kloubek opilovaný, 2 podložky, šroub jsem dotáhl úplně natvrdo a přitom náprava má stále plynulý hladký chod. Když už máme takto otočený podvozek, tak vám ukážu ještě jednu vychytávku, kterou skrývá přední nárazník, a to je 3polohový přepínač na přední a zadní naviják. Stačí přepnout na předek nebo zadek a dále už můžu navijáky ovládat klasicky přes vysílač. Ještě si předvedeme naposled otočku na stojanou a dáme ho dolů a popíšeme si železnou kovařinu okolo celého modelu. U RTR mě kdysi lákalo jako první mít pevnostní přední nárazník. To jsme konstruovali ze 6 vázlacího drátu, byl zkonstruovaný tak, aby měl co největší nájezdový úhel a byl hodně vysoký, aby při náklonu na čumák nedocházelo převrácení ve stojce. Zadní to samý, ten byl vytvořen půl roku potom. Boční nášlapy jsou do kolébky, aby to mělo co největší světlou výšku u břicha. K rámu jsou přichyceny 2 šrouby, nášlapy jsou, jak jsem říkal, ta kolíbka jako do tvaru V, prostřední plechy jsou ještě přivohlé, přivařené, aby líp klouzaly po kamenech. Nášlapy jsou na autě hrozně pevné, nehýbou se, nepropružují, takže pevnostní nášlapy, jak mají být. Za léta užívání jsem zjistil, že všechny tyto železné prvky mají výbornou ochranu, jak na celý podvozek, tak i na karoserii, protože i když jde přes boudu, tak vršky nárazníků chrání proti promáčknutí karoserie. Teď si ukážeme raid v praxi. Zapojíme baterii, používám baterie Zippy 5000 lipolky,
Držák baterie mám předělaný na rámu. Takhle stačí nasunout baterie, zapnout 2 páskami na suchý zip. Do jedné dávám i balancer, aby se nedostal do motoru nebo pod podvozek a neurval se. Mám 4 mm trubičkové konektory, které stačí takto nasunout a elektrika funguje. Zde tedy máme raid na autě. Jak jsem říkal na začátku, mám servo 36 kg, na tohle řízení je třeba opravdu hodně. Takhle to máme zepředu, možná z tohohle úhlu kamery se to nezdá, ale ten raid je opravdu velký, to uvidíme ještě na konci tohoto videa, kdy tam jsou záběry z vrchu. Tímto bych asi celý popis šasí uzavřel. To jsme ve stručnosti probrali a teď bych vám chtěl ukázat to, co dělá Takomu Takomou, a to je vrchní karoserie. Jako první začneme zadní klecí, na které se nachází spoustu vyprošťovacích doplňků potřebných. Některé jsou plně funkční, některé jsou jen maketové, aby to vypadalo hodně scaleově. Na levé straně klece se nachází sekira, hever, hasičák, vyprošťovací kladka, ocelové lano. U těch funkčních věcí mám rád, když jde všechno lehce ven. To platí zrovna pro ocelové lano, kdy jsem vyrobil ze závitovky takovou tu ohlou tyčku, překrytou bužírkou smršťovací. Lano jednoduchým pohybem lze krásně vyndat ven. To používá na prodloužení s pulpalem a vyprošťovací kladkou. Pak stačí nasadit zpátky, pootočit tyčkou a lano pevně drží. To samé platí pro vyprošťovací kladku, ta je od Kuby Holí. Tu jsem okrát nabarvil na červeno a vyrobil k ní taky takovýto držáček z kulaté matičky a plechu. Kladka se takto vyndá, rozevřením se vloží dovnitř lano, vyprostí se vozidlo a kladku pohodlně nasuneme zpátky a proti vypadnutí zajišťuje kulatá matička. Jako další vyprošťovací pomůcku mám hodně rád tyto nájezdové plechy od René Hoštiky. Ty jsem hodil taky do barvy. Má je dělaný dobře, že jdou vsadit do sebe, jeden je o něco uší, jeden o něco širší. Mají i prolisy, takže adhezi v terénu nějakou mají, pak se takto krásně spojí do sebe a mám je vlastně zašouplé jenom pod rezervou, a aby nepřepadávaly, tak jsou zastrčené za lanem. Za vyprošťovacími plechy se ještě nachází pulpal, ten je od Leeho a největší problém byl, jak přechytit vršku, aby nevypadával. Dřív jsem to měl z plechu, to nebylo jistý, teď jsem tam vytvořil takový patvar, že je to taky jako skoba, která se jenom rozevře. Teď to ještě není tolik ochozený, ale aspoň to nemá šanci vypadnout. Pak když už se s tím pootočí, tak se vytáhne očko háku a druhá strana nedrží za nic, takže hák skoro vypadne a jde v pohodě ven. Hák je tenhle pěkný, je to duální, a se zapíchnou jen jeden hrot a docela pěkně drží v zemi. Návrat zpátky na kles spočívá jenom v tom nasadit, navlíct kousek žlutého bezmeku do očka a pootočit zpátky. A kotva drží jak přibitá, nemá šanci za jízdy vypadnout. Další a asi největší pomůckou, kterou mám rád, je svinovací lano ze skipasu. Naviják trvá dlouho, než se odvine a navine, tady to se jenom vytáhne, záchne za vozidlo, vyprostí, pustí se a je uklizeno. Pomůcky na pravé straně klece jsou pouze maketové, jediné, co je funkční, je ten pant na držáku kanistru. Zadní část obsahuje ještě řetěz háky a lano. Lano, když si vyháknout, musím odháknout řetěz, pak jde lano lehce ven.
toto je z hlavních dílů zadní části karoserie vše a teď se podíváme pomaličku dovnitř interiéru, ale nejprve si ukážeme spodek, jak je to vše zapojené. Pod houpnou se nachází druhá část dotykového konektoru, která je vyrobena taky z PSH desek a trubičkových konektorů, které se ohnul a přeletoval. Další část je zámek karoserie, ten je uchycen na 4 šroubech vepředu a vzadu. Tyto 2 šrouby u interiéru jsou zároveň jakoby imitací ostřikovačů. Přední šrouby jsou přikotveny zároveň s maskou. Maska je vyrobená z PSH a uvnitř je síťka na komáry. Je průsvitná, aby byly vidět chladiče. Všechny konektory jsou zdablované. Tady to jsou na světla do interiéru, do tachometru a servo na volant. Vše se dá vypojit a zapojit rovnou do šasí. Teď si ukážeme vyndání interiéru. To musím vždy také celé vypojit, ale je to práce na chviličku. Tady jenom ty 4 mm konektory, které se vypojí a vlastně se můžou zapojit napřímo do toho šasí, jak jsem říkal. A to samé je to servo. Takže tohle je celé odpojení a zámek karoserie vytváří zároveň i zámek interiéru. Interiér pak stačí jenom takhle drobě zmáčknout a jestli to tam bude vidět, ten zámek, je tam, takhle to zmáčknem a interiér se vyndá. Vzadu drží na 2 šroubech, to už se pouze vysune a takto jednoduše je vyndaný interiér. Hlavní tvar interiéru je vyroben z 0,3 mm tlustého tiskařského plechu a bočnice z 0,5 PSH. Uvnitř vidíme hodně věcí z Wrighta. Řadící páka byla zlomená a nahrazena také z plechu. Klec je z trubiček na vaření nárazníků velkých aut. 4bodové pásy jsou ze stužek. Tady vidíme spolujeskyni s výkazem, který používáme na závody v Vemberku. Někdo si mohl povšimnout, že mám velmi rád doplňky a k těm doplňkům patří samozřejmě i vonné stromečky. Vzadu vidíme parabolu ze světla, mřížku. V ní je daný mřížka ze sádrokartonu, Smirgl. A tady vidíme novinku Takumi 3 a to je prostřed náklonoměr, uvnitř je samolepka, také s Toyotou. Náklonoměr je zasklený a to samé i tachometr. Pod palubní deskou se nachází namontované mikroservo s výkonem 2 kg a to je spojené pomocí drátku na tyč volantu. Teď máme pěkný výhled do vnitřku Lexanové karoserie Honcho. Zde vidíme ty 2 šrouby, co drží interiér, přední zámek, palubní desky. Abych vám ukázal, jak to pěkně svítí, tak zase vrátíme interiér zpátky. To možná chviličku potrvá, protože je horší napojení trubičkových konektorů. Takže nasadím na ty 2 šrouby, zmáčknu, hodím palubku pod zámek a interiér krásně drží. Teď už zbývá napojit ty konektory. Ještě nasměrem foťák, abyste to viděli, sice tam budu mít ruce, ale tak každý asi ví, jak se napojují trubičkové konektory. Spojím ty 4, které jdou do osvětlení náklonoměru a tachometru. Tak, už je to hotové, tam ničemu nepřekáží, teď už stačí zapojit jenom servo. A interiér je zase kompletní i s osvětlením. Tím jsme si ukázali interiér, karoserii, předtím celé šasí, takže už nezbývá nic, než to zkompletovat a ukázat celkově osvětlení a činnost auta.
šasí, tam už máme zapojenou baterii a teď pomalu přiložíme boudu. Takže tady je vidět ten vrchní kontakt a spodní kontakt. Karoserie se nasazuje první na zadní části, že v zadním nárazníku jsou dva hroty, do těch zasadím klec, bočně se drží můstky tlumičů, musím zvednout kabel, ten tam překáží interiéru a nasadí se a jak se zmáčkne, tak všechno kompletně svítí. Ještě si to ukážeme zepředu, takže opravdu jak kontakty se spojí, tak to hned začne svítit. Je to bezproblémový, pěkný. Teď si ukážem zamčení. Máčknu, nahoupnu, přitlačím víc dolů. U profil to zamkne a může se takhle hýbat z kastlí a nedělá to nic. Kastle už je tak vystužená tím vším, že se tváří, jak kdyby byla z ABS. Nikde nedrnčí, nechvěje se, je to super. Tady uvnitř vidíme osvětlení tachometru a náklonoměru. Chtěl jsem zvolit původně červenou barvu, vyzkoušel jsem modrou tyrkysovou a hned se mi zamlouvala víc. Zde vidíme, jak točí řidič díky mikroservu. Tady máme celý pohled i s kolem, nemá to úplně velký rozsah, to zatáčení volantu, ale je to na pohled takhle pěkný a dostačující. Na ukázání všech světýlek na autě použijeme montážní stojánek, abych mohl točit z koly. Tady nasadíme vozidlo na stojánek. Tady ještě k těm nášlapům, takže auto má 5,5 kg a po celou dobu stojí doma v tomto stojánku. Ty nášlapy se neohýbají, takže je opravdu perfektní. Na stojánku už můžeme použít tedy plyn a díky tomu vidíme osvětlení světel v nárazníku, které jsou napojeny na motůrek. A to samé platí o zpátečkových světlech. Otočíme, dáme zpátečku a ty jsou také napojeny na motůrek, akorát s opačnou polaritou. Takže takhle celasitě osvětlují při zpátečce. Ještě jednou si ukážeme znova raid, ale z jiného pohledu. Takže takhle to je z vrchu. Zde rovnou i si můžeme povšimnout vyboulení předních blatníků, které díky přitlačení k zámku karoserie se víc nahrbily, ale vypadá to ještě lépe než v základu. Tady pohled z vrchu, že úhel je opravdu velký, ty kola jdou vlastně pneumatiky půl centimetru od spodních linků. Video se již blíží k konci a jelikož mám ještě čas, než vám ukážu poslední věc, kterou jsou navijáky, jelikož to dabuji za pochodu, tak bych chtěl tímto ještě veřejně poděkovat všem, kteří mi dali tak obrovskou podporu, když ta Koma 2 padla v Rakousku ze srázu. Dostal jsem i zapůjčený model, abych nechvátal se stavbou a takovýto podpory si opravdu vážím a na toto gesto nezapomenu do smrti. Děkuju moc. Zde je tedy poslední věc, kterou jsou navijáky přední a zadní a přepínač pod nárazníkem. Takže ten si přepnu na přední naviják, ještě ukážu na vysílači. Naviják na vysílači ovládám tímto tlačítkem, takže dám nahoru, odvíjení, zastavit a dolů navíjení. Dáme zpátky, přepnu přepínač na zadní naviják, otočíme vozidlo a už je to vlastně to samé jako vepředu, že tím samým tlačítkem dám odvinout, stop a zavinout.
A všem, co vydrželi koukat až sem, moc děkuji za zhlédnutí.